Bránce Honza Kolář pokračuje v kontinentální hokejové lize, nicméně Donbas Doněck si vyměnil za admiral Vladivostok. My Češi víme, že to je strašně daleko. Co víš všechno ty o tvém tvé novém působišti? No, vím, že to je daleko, jak, jak jsi říkal, a jinak nic moc. Oni jsem tam byl na jeden zápas na dva dny a akorát jsem stihnul se podívat trošičku do města, jak to tam vypadá, to se nám líbilo s klukama. A jinak Vím akorát, kdo tam hraje, kdo tam trénuje, že tam je trenér ze Slovenska a jinak nic moc jsem si ani nezjišťoval. Vladivostok má teďka, respektive bude mít soustředění ve Finsku, takže ta aklimatizace bude postupná. Jaký je tady tvůj program pro příští dny? No, to vůbec nevím, já vím akorát, že zítra se mám hlásit ve Finsku, takže se na letadlo a budu tam na, na, na letišti čekat, až vlastně přiletí tým z Vladivostoku a k ním se připojím. a co jsem koukal na internet, tak akorát vím, že, že tam je nějaký desetidenní soustředění, ale nevím, vůbec nevím, jaký bude plán. Podívejme se krátce do té blízké minulosti. Donbass Doněck skončil, řekněme, z politických důvodů, protože situace na Ukrajině byla nestála, nakonec se odhlásil i z ukrajinské ligy. Jak si to všechno prožíval, kdy ty na jednou ze dne na den si byl bez angažmá, respektive nevěděl si, co s tebou bude a jak si to vlastně vůbec průběžně řešil? Tak já jsem pořád doufal, že se že tam ta situace uklidní, protože už vlastně tam byla zkušenost z toho Kieva a z Krymu, kdy vlastně tam probíhaly taky takový konflikty, kdy se střílelo, lidé, lidé umírali, ale všechno uhaslo, utichlo během, během týdne a uklidnilo se to, tak já jsem doufal, že, že podobný scénář bude i v Doněcku, no bohužel, bohužel, bohužel to tak nedopadlo, no a dozvěděl jsem se to někdy možná poslední týden, poslední týden v černu nebo nějak tak deset dní před koncem černu 20. asi. No a bylo to takový trošičku zklamání, protože jsem pořád věřil, že, že se tam bude hrát. Byl jsem na spokojený, moje paní tam byla spokojená, tam, byla tam super parta, vlastně roka půl už jsem tam byl, zvyknul jsem si. zase no hledat na poslední chvíli něco, něco jiného, nebylo zase tak jednoduché. No a nakonec to dopadlo dobře, místo už mám a těším se na novou sezónu. My, když jsme se bavili zhruba před půl rokem, bylo to, když Doněck hrál zápas na ledě Luvu Praha na Pražské Spartě, tak si se ani moc nechtěl vyjadřovat k tomu, co se v Doněcku dělo. Teď už, řekněme, máš uvolněné ruce, takže necítil si se třeba nebezpečně, jak to tam bylo. Bylo o vás postaráno, že jste to třeba vůbec nemuseli řešit, protože to bylo v době, kdy Kiev respektive Majdan byl v plamenech. No, přesně tak, bylo to v době, kdy byl Majdan v plamenech, ale zase byl jenom Majdan. Všechno, všechno, se dělo jenom v Kijevě. U nás v Doněcku tam vlastně v Kijevě to probíhalo si myslím nějak od prosince a nějak myslím od února, možná od března probíhaly akorát menší demonstrace na náměstí v Doněcku, kdy se sešlo já nevím, tisíc lidí, dva tisíce, tři tisíce a jenom stáli, vykřikovali nějaký hesla, nebylo to nic, nic vážného, že, by, že bychom tam z nich měli mít strach. Prostě. Jednou jsem šel takhle právě s Aďou do města a viděli jsme, že tam jsou nějaký lidi na náměstí, tak jsme se byli podívat a zjistili jsme, že to je právě nějaká ta demonstrace, takže jsme vůbec nepocitovali to, co se dělo v Kijevě, takže pro nás to šlo úplně stranou a byli jsme v bezpečí. Navíc, navíc tam byl český konzulát, kde jsme byli s ním ve spojení a kdyby se něco dělo, tak by nám hned dali vědět, takže Vůbec nebyl žádný problém z té stránky, že bychom se měli bát nebo že bychom třeba chtěli se vrátit domů. Myslím si, že začátek konce Donbasu bylo, když média zveřejnila fotografie hořící a Reny Družba. To musel být pro tebe, který tam trávil 18 hodin denně hodně smutný obrázek. No, tak nic příjemného to nebylo, ale já jsem pořád jsem věřil, že, že se to dá dát nějak dokupy. Já jsem měl zprávy od lidí z klubu, že vlastně vyhořela jedna část, nějaká elektroinstalace, sedačky, tak jsem si říkal, že to nebude nic, jako ne, nic vážného, ale něco, něco, co, se dá, co se dá opravit během pár měsíců, takže já jsem pořád doufal, že, že, se tam budu moc vrátit a že ta sezona nebo ta moje kariéra tam bude pokračovat. No, nedopadlo to, no a bohužel. Ještě jednou otázkou se zastavím u Doněcku. Ten momentálně zmítá válka, respektive Doněck je jedním z posledních míst, kterou ovládají proruští separatisté a ukrajinští se je snaží a budou snažit dobít. Máš nějaké zprávy vůbec, jak to tam nyní vypadá, si s někým v kontaktu, protože předpokládám, že za to období, co jsi tam byl, máš spoustu kamarádů v Doněcku. A jak vůbec vnímají celý ten konflikt? já jsem si ptal, psal uh, s jedním člověkem, který tam shodou sí a stejnou práci jako ty. A bavil jsem se s ním, jak to tam vypadá, jestli tam je a jestli si myslí, že příští rok třeba se tam budeme moct vrátit. Tak byl spíš takový pesimistický, že to tam vypadá fakt hrozně, že on sice odjel, že někde v nějakém jiném městě v Ukrajině, někde asi 400 km dál, kde se nic neděje, ale že má, že má kamarády, kteří tam zůstali a že to, to je, že to je prý nepříjemný střílí se, jsou slyšet výbuchy od granátů nebo nějakých těch střel a lidi se bojí, všechno je zavřený. Navíc, navíc vlastně tam nemůžou probíhat žádný třeba ty práce na stadionu, protože to je nebezpečný, no, takže uvidí se, no, jestli to tam bude dva, tři roky. Jo. nechci odhadovat, ale zatím, zatím to nevypadá moc růžově. Ale pojďme se podívat na budoucnost, protože ta pro tebe růžová vypadá, protože pokračuješ v KHL, což předpokládám pro tebe byla priorita. Takže jak jsi připraven na to, že toho cestování bude ale ukrutně, ukrutně moc? No, chabarovské tak hodinku letadle, možná tři čtvrtě, takže to je kousíček. <laughs> ale já jsem připravený na, na to cestování, protože loni už jsem vlastně cestoval, nebylo to, nebylo to takový, ale taky nebyli jsme úplně nejblíž. A tady bude o to prostě si zvyknout, že ten, ten čas vlastně se bude posouvat dopředu, ne dozadu. Takže my budeme hrát zápasy třeba já nevím, ve dvě ráno mýho času, takže spíš tady na to bude, se budu muset nějak připravit, jestli nějak změnit ten svůj čas, nebo nevím, to uvidím až třeba po prvním tripu. Takhle doteď jsem se přizpůsoboval, nebo jsem se nepřizpůsoboval času, že třeba jsme vyletěli na Sibiř a já jsem zůstával na Donickém čase. Takže zůstávat nebudu moc, protože vlastně budeme hrát v noci, tak uvidím, no ale nebojím se toho. Jak se těšíš na nové angažmá? Mně napadá, že poznáš úplně nový svět, protože Vladivostok to už je opravdu Ázie, kde to máš přes, přes řeku, když to přeženu přes řeku do Japonska. Takže to i díky zkušenostem a řekněme nové životní příběhy tam prožiješ. Tak nevím, já tam jdu s tím spíš hrát hokej, než, než poznávat něco nového. A když bude nějaký čas, nějaký volno, tak bych se chtěl někde podívat, jestli, jestli, bude nějaká příležitost, ale jdu tam spíš o to, hra hokej. A hraješ hokej i zde v Pardubicích, máš za sebou týden, kdy jsi trénoval, respektive druhý týden, kdy trénuješ v Pardubicích, takže jaké to bylo vrátit se zpátky do domácí kabiny, protože předpokládáš, že mě stále považuješ za domácí. No, považuji, tak bylo to příjemné, je tady spousta kluků, No, většina kluků, s kterými jsem tady končil, a je příjemný se zase s nima potkat, pokecat, zabruslit si. No, jsem trošičku smutný, že odcházím, ale zase všem dům není konec a jednou, jednou by se chtěl vrátit. To určitě všichni fanoušci slyší rádi. Poslední věc, jak ohraduješ Pardubice v nové sezóně? Nechci odhadovat. Teď Změnili se trošičku pravidla, nevím, jestli některým týmům to nahraje, některým ne, tak byl bych rád, kdyby si zase dostali do play-off a tam se uvidí, kdo bude mít víc štěstí.